inspekci, tak mě překvapil. Já jsem ho zase překvapil tím, že jsem to přijal. A nebýt teda Pavla, to řeknu hned na začátku, tak bych nevěděl asi do dneška, co to byl tisk. Neseznámil bych se s paní profesorkou Eliškou Novákovou, nepoznal bych Pavla Punčocháře, který přestože je mu více jak 70 let, tak pořád slouží, i když ne ve služebním poměru. Ahoj, Libore. To je druhý důvod, proč jsem jel do Krásné Lípy, protože jsme sem jezdili na kontroly nejprve s ředitelem Slavcem a později i s Evou, chtěl jsem říct Rychlíkovou, ale Tylovou. No, ahoj Libore, to bylo oslovení, které používal pan inženýr Zbyněk Linhart, který byl nejprve zastupitelem, pak místostarostou, starostou a dneska je senátorem, jak jistě víte. Když někdo napíše takovouhle tenkrát podle tehdejší právní úpravy stížnost, tak to je prostě neodolatelný, to prostě musí pojet, i když nakonec se mnohdy jednalo o malou hromádku škváry vedle silnice. Měřili jsme, tady je nějaká fabrika, už nevím, co dělala nebo dělá. Měřili jsme na komínu, jsme měřili emise, je tam i čistička odpadních hmot, i tou jsme se zabývali. Prostě ahoj, Libore, mělo svoji váhu. Byl jsem překvapený, protože než jsem teda si připravil podklady, tak jsem konzultoval i s Janou Moravcovou a ona mě překvapila s tím, že Krásná Lípa jako město bylo od začátku proti parku a nevím, jestli teda ta situace se změnila nebo nezměnila, ale považuji to za takový víceméně paradox. Chtěl bych říct strukturu toho, co vám chci říct. Já bych se vrátil k tomu, co jsem říkal na předposledním stuži za přítomnosti náměstka Many a sice Matrixu AB, protože inspekce je od toho, aby prostě konala, chránila přírodu, chránila životní prostředí, chránila lidi a tohle je kardinální příklad toho, jak se věci prezentují a jak jsou úplně jiné ve skutečnosti. Pak bych se dotkl, jakým způsobem došlo k ovládnutí inspekce současným politickým uskupením. Pak bych se zmínil, co všechno se podařilo a bylo toho dost. Mám tady asi 5 bodů, co se nepodařilo a zakončoval bych kriminálními případy, které se u nás za mého působení nějakým způsobem šetřily. Takže k tomu Matrixu. Mnozí z vás, nebo někteří z vás byli u toho, když jsem teda tenhle ten případ komentoval. Komentoval jsem ho v souvislosti s žádostí o informace a sice říkal jsem, že vlastně ta žádost je nějakým způsobem legislativně podchycená, ale pokud se pojme zcela formálně, tak vlastně tu podstatu z toho nezjistíte. Já, jestli dovolíte, bych použil starou metodu a dal bych vám tady kolovat, protože staré metody to jsou moje metody. Já jsem sem přijel bez navigace, proto jsme bloudili. takže bych dal to, o čem jsem hovořil před Manou, a protože jste velice laskavá organizace, tak jsem tu situaci nevyhrotil. I když, a jestli si vzpomínáte, Mana se bránil, říkal, tam byla otázka,
těch 500 tisíc, kde to nakonec skončilo, jestli bylo zaplaceno nebo nebylo zaplaceno. A ona říkala, ale to já přeci nemůžu vědět. No, on to ví, on to musí vědět, protože OVSky, odvolací orgány jsou pod ním a doktorka Nováková je jeho nejbližší spolupracovnice. Takže já jsem požádal v rámci zákona o svobodném přístupu k informacím o informaci a dostal jsem tuto zprávu. Můžu vám to dát jako první? Nebo jestli to chcete skočit, tak to víte dál. Jsou tam i ty žádosti, je tam všechno. Máme na to 20 minut, abyste mi to potom vrátili. Takhle. Úmyslně zmiňuju dokument Víta Klusáka Matrix AB, kde si myslím, že když se na to podíváte zpětně, tak tam Babiš působil jako prostáček, který vlastně se nechal přichytit při spoustě věcí. Nemyslím jenom Čapí hnízdo, ale myslím i tuhletu konkrétní situaci. Jde totiž o zamoření sírou ze strany jednoho z jeho podniků, a sice Precheza Přerov, kde zasahovali hasiči a policisti, kteří byli ohroženi na životě právě tímto únikem, a inspekce dala nejvyšší možnou pokutu Precheze Přerov 7 milionů. A právě v tom Matrixu AB říká zase, na té stuži jsem řekl Hanzelka, mohlo to být zavádějící. Je to tuším Karel Hanzelka, který je mluvčím Agrofertu. Tak ten říká Babišovi v těch závěrech dokumentárních, dostali jsme pokutu. A Babiš mu říká, kolik? A on říká 12 milionů. No a nakonec ten děj, který je rozhodující, spočívá v tom, že vlastně proběhlo správní řízení, dostalo se to do odvolacího řízení a tam se vymyslel ten trik, že se pokuta snížila, to už tam byl Brabec samozřejmě, že jo, pokuta se snížila ze 7 milionů, zase ne 12, 7, ze 7 milionů se snížila na 0,5 milionu a ještě ta OVSka tam napsala takové důvody, podle kterého 0,5 milionu není možné uložit. Čili ta konstrukce a tu odpověď jsem se nedozvěděl od nikoho, od ministra, od Roubíčkový, od Many, jestli těch 0,5 milionu bylo vůbec zaplaceno, protože ta konstrukce spočívá v tom, že se Precheza Přerov to dá k soudu a soud zruší 0,5 milionu, není možné uložit. Čili jedna věc je, a to je úloha vnitřní kontroly, tady teda se to vnitřní kontroly netýká, ale já jsem si to vzal do civilu, tak tady je úloha vnitřní kontroly, aby odhalovala to, jak jsou věci skutečné a pokusila se tu organizaci, nejen inspekci, ale jakoukoliv organizaci, pokusila se udělat taková opatření, aby se ty věci neopakovaly nebo aby ta činnost se zlepšila a podobně. No, tady ještě bych se zmínil jako nad rámec tohoto příběhu, bych se zmínil o kůrovci, a sice v tom smyslu, že na jedné stuži, a na té jsem taky byl, jsme měli jako hosty Soráda a Dolejskýho. Víte, že poté, co Sorádo byl odvolán, tak ho vyšetřuje policie, jestli vlastně nezanedbal ty přísné předpisy ohledně ochrany lesa.
Já si myslím, a Jitka na Stuži, kde jsme se zabývali 106, tak se o tom taky zmínila, i když jen velmi lehce. Situace ohledně kůrovce na severu Moravy byla známá na inspekci zhruba 2 roky nazpátek. Ale vzhledem k tomu, že cena dřeva byla vysoká, tak inspekce a ministerstvo tady zanedbali možnost zakázat škodlivou činnost, to znamená plánované kácení, a vrhnout všechny ty prostředky právě na sanaci kůrovce. Když se zeptal jeden kolega, Láďa Bíža, bývalý kolega z inspekce Many, co tomu říká, co říká kůrovci, tak Mana mu řekl, no, kůrovec nám vyřešil druhou skladbu lesa. Já si myslím, že takhle se k tomu přistupovat rozhodně nedá s takovouhle lehkou ironií. Takže bych se dostal k tomu druhému bodu, ovládnutí inspekce. Já si myslím, že pro lidi, kteří nevidí dovnitř organizačních mechanismů inspekce, je to překvapení, že inženýr Vojs má takové schopnosti, že vlastně... Jako ředitel inspekce. Ano. Ze Slovenska to neznají. Tak můj se rádi. Simultánně, prosím, Pavle, to tlumoč. Já jsem na to zapomněl. Takhle. Dobrý. Já se chytnu. Já musím začít úplně na začátku. Inspekce, jak víte, byla založena zákonem 282 z roku 91. Když si vezmete ten původní zákon, ne ten novelizovaný, tak je to úplně strašně jednoduchá záležitost. No, ale ještě předtím chci říct, to jsem přeskočil a to jsem nechtěl přeskočit. Tohle setkání se jmenuje Memoriál Josefa Vavroška a jeho dcery Petry. Chtěl bych vzpomenout, že vlastně si velice vážím to, co Josef Vavroušek v těch počátcích, kdy se nastavoval systém, to, co pro ochranu přírody udělal, ať už jako náměstek, komise, nebo ministr, nebo předseda. Ano, děkuji. Pavel samozřejmě byl u toho taky, ale chci zdůraznit, že si velice vážím těchto kroků. Měli, podle mého názoru, měli určitý vedlejší účinek. Ten vedlejší účinek spočíval v tom, že lidi, kteří byli pevně usazení ve svých křeslech na ministerstvu, najednou viděli, že pro ně není na ministerstvu místo, a že budou muset si hledat jinou práci. A tady se dostávám k tomu zákonu 282. Prvním ředitelem inspekce byl inženýr Hořejší, což byl lesák, a podle legendy údajně zákon 282 byl sepsaný na pianu v České národní ládě a prohlasovaný myslivci průřezově, nehledě na jejich ideologickou nebo stranickou příslušnost. Takže se dali dohromady tradiční složky životního prostředí, ovzduší, voda, přidala si příroda a přijal se zákon ČŽP a jeho působnost v lesích. Jo? Takže vlastně do čela se dostal člověk, a zase bych nechal kolovat, mám jeho jeden výstup v pozici ředitele odboru kontroly na ministerstvu lesního a vodního hospodářství a dřevozpracujícího průmyslu ČSR. A Jiří Hořejší teda inicioval a stal se ředitelem, zase přeskočíme. Stal se ředitelem inspekce. Druhým ředitelem inspekce byl pan kolik? Už 15 minut. Bych neřekl, ale
To se dáme 5 minut ještě další. No, dobře, dobře. Druhý ředitel. Děkuju, děkuju. Takže já se vrátím na všeobecnou diskusi. Dobře. Třetí ředitelkou byla... Druhý byl Barkánek, třetí inženýrka Šeborová. Hořejšího politický zázemí jste viděli. Inženýrka Šeborová byla kádrovačkou v ČKD. Já tím chci říct jenom jednu věc. Já doufám, že není pořizován zvukový záznam, aby někdo... Inženýrka Šeborová a inženýr Hořejší, čili měli určitý starý návyky, stereotypy. Zkrátka chci říct, abych to zkrátil. Začalo se znova, jak víte, po roce 89 se přestalo plánovat a myslím si, že inspekce v tomhle smyslu na tom byla velice dobře, protože ty lidi nepřestali pracovat, ale prostě nemuseli plánovat. Zvláště po činnosti, pro působení inženýrky Šeborové se začalo plánovat, začalo se vykazovat a dovedlo se to až do takové absurdity za ředitele Slance, kdy každý inspektor měl naplánováno, který den půjde na jakou kontrolu. A inženýr Gojs udělal, protože přeci jenom tam ještě pořád bylo spoustu volného času, volné iniciativy, udělal tu geniální tah. Za prvé jeden geniální tah ovládnutí bylo to, že 12.2.2015 vyhodil 5 ředitelů, čímž vlastně se oddělil úplně od lidí a naopak ty ředitelé vlastních inspektorátů vlastně si řekli, tak buď to budu poslouchat, nebo budu. To je jeden moment. A druhý moment byl ten, že inženýr Gojs vydal směrnici, že musí, když někdo z inspekce jde na služební cestu, tak musí mít podepsaný cesták od ředitele oblastního inspektorátu. Čímž plně ovládl inspekci, protože má 10 ředitelů, kteří jsou jemu přímo odpovědní za to, kam své lidi vyšlou, kam jim povolí výjezd, pokud to je mimo třeba toho, co se plánuje. To je daleko lepší ovládnutí, než třeba nějakým legislativním příkazem nebo něčím takovým. Takže velice rychle, co se podařilo. Já bych chtěl vyzvihnout především přijetí úmluvy o mezinárodním obchodu s ohroženým druhy volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin. To je velká zásluha Lacamika. Tady je slovenský zasloužený ochranář, jsme uměli takto. Dneska jsem slyšel, že už není v Bruselu, ale že je zástupcem pro Slovensko a Bratislavě. S Lacem jsem byl několikrát třeba na Šumavě, na kontrole a podobně. Další věc, kterou bych vyzdvihl, je, že Eva Tylová za svého druhého působení, ona tam byla dvakrát, tak úplně změnila přístup k ochraně lesa. Dál se podařila věc, ta se podařila teda mně, a sice my jsme vlastně zjistili, když k nám poprvé přišlo NKÚ, že máme nekontrolované správní řízení. Že prostě je to na těch inspektorech a na těch oblastních inspektorátech. Protože, jak jsme to zjistili? Zjistili jsme to tak, že NKÚ chtělo, aby jsme předložili protokoly z místních šetření a tam se vždycky řeklo, jak velká pokuta čeká dotyčnou organizaci. A pak jsme NKÚ měli předložit, jaká ta pokuta byla skutečně, a oni to chtěli odečíst a tím prezentovat, jaká škoda se stala státu.
Samozřejmě tenhle krok, nejen tenhle krok, že jsme odmítli, ale odmítli jsme jakékoliv kontroly správních řízení, protože ani NKÚ nemá tu pravomoc. A uvědomili jsme si, že tu pravomoc musíme někomu dát, protože aby se tyhle věci vůbec nekontrolovaly, to prostě není možné. Takže máme od té doby je ředitelství, které má možnost vyslat své zástupce na místní šetření, kde se vlastně to poškození nebo ohrožení života nějakým způsobem definuje, až teda po kontrolu toho průběhu správního řízení. Takže to bych chtěl vyzvihnout, že se taky podařilo. No, pak už jenom teda opravdu telegraficky. Já jsem tady říkal kolegovi, že máme, on reagoval na zmínku Jitky, že je možné v sobotu zkontrolovat, nebo že je možné prostě v sobotu. Zastavit kartu. Tak. A on říkal v sobotu, ano, i v sobotu, protože od působnosti pana ředitele Slance jsme zavedli trvalou pohotovost, kdy každý inspektorát má pohotovostní telefon, inspektor, který má službu, tak si bere domů auto, aby mohl pružně reagovat. Pak jsme teda v rámci krizového řízení jsme byli členy krizové komise. Se Slancem jsem se účastnil šetření povodní. Té komisi předsedal premiér Nečas. My jsme měli vypracovaný systém z oblastních inspektorátů, aby jsme pohotově dokázali nějakým způsobem informovat. Byl tam jeden moment zajímavý, a sice ten, že pan premiér Nečas tenkrát něco rozhodoval a řekl, že kdo se necítí dost silný na porušení zákona, takhle, tak ať opustí místnost. No, nikdo jsme neodešli, ale už vám neřeknu, kvůli čemu to bylo. Ale jenom ilustruju, že vlastně, když ta vláda takhle dopadla, tak asi to bylo jasný. Dělal jsem jako statutár Newton Dictate, což byla záležitost Evy Tylové, která to založila, pak teda odešla a muselo se to nějakým způsobem dotáhnout. Mám už jenom asi žádný minuty nemám, tak nebudu to vysvětlovat. Byl jsem předsedou škodní komise, likvidační komise, což je určitý střet zájmu, ale asi tam nebyl nikdo, kdo by to mohl dělat. Vyjednával jsem kolektivní smlouvu, řídil jsem integrovaný záchranný systém. My jsme neměli dojezdový časy, ale účastnili jsme se. A můžu říct, že závidím hasičům tu podporu, kterou má nikdo jiný, takovou podporu, jako mají hasiči a záchranné složky nemá. To, co se nepodařilo a co nepochopil, ani teda hlavně nepochopil inženýr Geuss, protože jinak všichni ředitelé se o to snažili. A sice na začátku jsem řekl, že se dali dohromady tím zákonem 282 ovzduší, voda, příroda, les, odpadové hospodářství není složka životního prostředí, i když se o to hodně snaží, že jo? Ale tam nastalo napětí a primárním úkolem každého ředitele inspekce je, aby to napětí, tu rivalitu, která se tam přinesla z té minulé činnosti, kdy tyhle ty složky byly samostatné, tak aby nějakým způsobem obrousil, aby teda vytvořil podmínky pro spolupráci, i když dneska legislativně máte integrované povolení, tak i ze zákona vlastně ta spolupráce tam je. Kriminální historky, tak... Na to čeká. Sobíčka. Já řeknu jenom, no tak takhle, do dneška, když si otevřete stránky inspekce, tak je tam inženýr Jindřich Šmiták, což byl inspektor z Brna, náš nejlepší dendrolog,
který na Novém Zélandě jezdil s Čestmírem a Čestmír Čer, což byl nějaký primář Olomouce, jméno jsem zapomněl, a trhali tam orchideje, dostali pokutu, vypadalo to na vězení a tak dále. Jindřich Šmiták byl zajímavý tím, že se bránil u soudu a říkal, my jsme jenom trhali a vlastně nic neprovedli. Ironii osudu to je vlastně přírodář, jo? Jak jsme říkali, to je přírodář a nechápal vlastně, jakou škodlivou činnost prováděl. No, pak je tady vzduchář, a to je velmi zajímavá kauza, inženýr Pavel B. Jméno celý neřeknu, ale je to zajímavá kauza, protože tenhle člověk se dostal do kontaktu s hotovitelem v Roztoku, s hotovitelem čistírny. A slíbil, že tomu zhotoviteli zařídí tuhletu zakázku. Hovořil o tom zcela průhledně, že ho stavební firma připravila o 400 tisíc. Takže ten zástupce firmy, která měla stavební firmy, kontaktoval, to jsme se dozvěděli až potom, pana ředitele Soukupa, a byly nasazeny odposlechy při přebírce 500 tisíc, nevím, proč tam policie zvýšila tu úplatu o 100 tisíc korun, ale asi to byla nějaká otázka hranice. Bylo to monitorováno jak poslechem, tak teda natáčeno na kameru, a tenhle ten člověk dostal 2 roky. Ještě zajímavé bylo, Petr Soukup, Pavle, ty toho znáš, že jo, byl prostě... Nejen ředitel, ale byl to filuta, takže nařídil pro odstrašení, že všichni ti inspektoři z oblastního inspektorátu Praha se museli toho soudního přelíčení účastnit, aby viděli, co je čeká v případě nepoctivosti, jo. A inženýr Pavel teda si odseděl rok na Pangráci, protože byl vzduchař, tak ho tam zaměstnali jako topiče. Když vyšel z Pangráce, tak zřejmě měl tak vysokou kvalifikaci, respektive magistrát měl nedostatek lidí ohledně správní, aby který uměli řídit správní řízení, konat správní řízení, takže ho přijali a zaměstnali. A teď ty kompetence byly podobné nebo shodné, a najednou ty lidi, kteří chodili k nám pro nějaká povolení a museli na magistrát, tak tam najednou viděli člověka, protože to se rozkřikne, že jo. No tak byly protesty, musel odejít, ale pořád to ještě není poenta. Poenta spočívá v tom, že pan doktor Pavel Rychetský podal stížnost, všechno proběhlo, že jo? Stížnost pro porušení zákona, a dostali jsme pak rozsudek, který byl osvobozující, protože ta stížnost spočívala v tom, že to bylo označeno za policejní provokaci, a policejní provokace, teďka už snad je to možné, ale tenkrát to možné nebylo, a ta kvalifikace policejní provokace, no, tak to je jasný. Takže pak za mnou chodili policisti a škemrali, abych teda jim dodal nějaké podklady, takže teda se dokladovalo, že sliboval něco, on byl vzduchář, že jo, ta povolení k čistírně dávali vodaři, takže sliboval něco, co nemohl splnit. Takže se to, aby stát nemusel vracet peníze. No, já jsem současně likvidátor, živě se dá jako topič v současné době, ale jsem taky likvidátor, takže chci říct, pokud jste účastník a máte rozsudek, tak stačí, když to
když ten rozsudek pošlete exekutorovi a další činnost je na něm, na exekutorovi, a i na základě takového rozsudku může být zabaveno konto. Ne majetek, ale konto. Měl bych toho ještě víc, ale... Děkujeme. Už ani. Děkujeme teda. Děkujeme.